Takže dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na představení knihy Střízlivění, což je kniha o tom, v jakých časech žijeme a co by se s tím mělo dělat. Jak už asi víte, já jsem napsal jenom asi přibližně polovinu té knihy, druhá polovina jsou rozhovory se třemi bílými heterosexuálními muži, které ovšem opravdu poctivě jsem vybral proto, že mám za to, že k tomu mají co říct, kdyby se našla nějaká lesbická černoška, která by říkala stejně chytré věci, tak opravdu bych ji nediskriminoval a nechal bych ji v té knize. Ale že neznám osobně žádnou lesbickou černošku, natož takovou, která by... Vy znáte nějakou takovou? Dobře, tak nás můžete někdy seznámit. Ten, že zná nějakou, to bude tak. Aha, ano, to je pravda, ano. Ano, jeden z falších profilů Martina Konvičky, ano. Je lesbická černoška, to je pravda. Takže děkuju, že jste přišli. Dorazila už i většina účinkujících, což je pozitivní. A já ještě než se dostanu k tomu, abych jim dal slovo, tak bych rád tady veřejně poděkoval panu doktoru Bělíčovi, který dělal korektury té knihy a udělal ji naprosto bravurně. A pokud vím, je to moje zatím jako jediná kniha bez překlepů a bez všech chyb, takže moc děkuju. A rovnou dám slovo Petru Druhákovi, Ivo Budilovi, omlouvám se ti, Petře. Takže pane profesore, máte slovo. Děkuji, vážení přátelé, že jste přišli v takovém počtu. Domnívám se, že kniha Střízlivění od Petra Hampla přichází právě včas. Přichází právě včas. Nejde totiž pouze o to, že se završil proces střízlivění české společnosti z jejich nadějí a iluzí po roce 1989, z liberálního kapitalismu, z takzvaného západu nebo euroatlantických struktur. Především jde o to, že se na horizontu pravděpodobně rýsuje geopolitická změna. V níž uspějí ti, kteří jsou na ně intelektuálně a morálně připraveni a nejsou v zajetí falešného vědomí, o kterém kdysi hovořil Karel Marx. Petr Hampl proto mluví o potřebě vychování kontraelity a nové ideologie, která napraví materiální a morální škody, které nejsou menší než po ničivém válečném konfliktu. Ideologie jsou dvojího druhu. Manipulativní a svazující na straně jedné a inspirující a mobilizující na straně druhé. Manipulativní a svazující ideologie dobře známe. Sám je nazývám neomaltuziánstvím a jsou podle mého názoru zodpovědné za paralýzu moderního rozumu, kritického myšlení a za všeobecný úpadek vzdělanosti. V zájmu globální finanční oligarchie mají za cíl přeměnit sebevědomé, vzdělané a politicky aktivní občany v bezradné a zmatené nevolníky v rámci jakéhosi návratu k ancien régime před rok 1789, v němž velké aristokratické vlastníky půdy vystřídají finanční oligarchové, spekulanti a rentiéři. Inspirující a mobilizující ideologie se musí vůči tomuto vývoji vymezit a opřít se o produktivní a tvořivé síly moderní doby, které kdysi uvolnil osvícenství a vědecká a průmyslová revoluce. Ve svém rozhovoru, který je součástí knihy, se zmiňuji o prometeovském étosu moderní vědy a technologie. O tom, že velká díla západního stavitelství či technologického umu a výkonu vyvolávala posvátné pocity či sugestivní emoce, které dříve příslušely tradičnímu náboženství. Naznačil jsem, že naše společnost může zachránit obnovení technologické inovace. To znamená směsice technologických zázraků, utopických snů a poetické imaginace. To je však ještě budoucnost.
Produktivní a technologická tvořivost se musí opírat o dostatečně početné a energické širší vrstvy, které musí vyrůst z kontraelity, o níž píše Petr Hampl. Nespoléhejme se tedy na zázrak nebo na zásah vnějších sil, ale na drobnou, nicméně systematickou práci, která vyústí v nové národní obrození. A proto děkuji Petru Hamplovi za jeho aktivity a jeho knihy. Děkuji vám všem. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji Petrovi za pozvání k prezentaci této knihy. Petr mě požádal, abych si vzal jednu z těch myšlenek, které zazněly v našem rozhovoru a nějaký rozvinul. A když jsem se díval na ten rozhovor, tak přijde mi, že myšlenka, na kterou se Petr tehdy ptal nejvíce, o níž jsme mluvili dost, byla myšlenka konzervativní levice. Jo, do jaké míry je možné být dneska levicový a zároveň na straně zdravého rozumu. To myslím, že můžeme tomu říkat konzervativní levice, můžeme tomu říkat levice zdravého rozumu, můžeme tomu říkat různě. A je to vlastně otázka po budoucnosti levice. Protože já na rozdíl od některých jiných komentátorů i aktérů, kterých si třeba mohu jinak vážit, se domnívám, že rozdělení mezi levicí a pravicí má stále smysl a že to není tak, že všechno zlo přichází z levice. Jo. Jakkoliv to, co dneska představuje progresivistická levice, je tím nepřítelem. O tom není pochyb. Ale to, že existují otázky sociální spravedlnosti, to, že existují otázky zdanění, kde levice a pravice nutně bude mít trochu jiné postoje, považuji za přirozené. Považuji to za normální a považuji to za předmět legitimního politického boje. Ta otázka dnes ale zní jinak, protože to, co dnes ovládá politický systém, ty strany, které představuje, nebo ten směr, který představuje dnešní pětikoalice, který představuje to, co vládne v Německu, ve Francii, od posledních voleb vlastně i v Polsku, to je něco, co skutečně nemá smysl chápat v termínech levice-pravice. Tohle dělení není proto relevantní. To je prostě dělení, kde my musíme odlišit v síly na jedné straně, řekněme, národní, tradiční, já bych řekl demokratické, proti silám globalizovaným, europeizovaným, technokratickým. A skutečně ten velký boj, který se vede mezi těmito dvěma silami. A v tomto boji se tradiční levice a tradiční pravice podle mého názoru musí spojit proti těm silám, které jsou globalizované, které hájí Brusel a které, a to je potřeba říci jasně, jsou proti demokracii. Protože to je boj za demokracii. Když se podíváme na to, na podporu těch sil, které dnes jsou na té druhé straně, bruselské, globalizované, tak vidíme, že jejich podpora neustále ubývá. Oni slábnou. A to, nač oni sází, to, proč stále přežívají, je strašení. Oni říkají, vy nás nezvolíte, přijdou fašisté a bude zlé, přijdou noví Hitlerové, přijdou noví Mussoliniové. Já myslím, že čím dál méně lidí tomu věří, čím dál méně lidí se nechává zastrašit, ale přesto zůstávají, přesto ještě ta strategie funguje a proto ty strany dokáží občas dosáhnout té parlamentní většiny. Pokud tedy chceme zamezit tomu, pokud chceme obnovit tu standardní politickou soutěž mezi levicí a pravicí, tak paradoxně ta tradiční levice a tradiční pravice nesmí jedna druhou považovat za svého nepřítele. Musí se spojit a musí jít proti tomuto liberálnímu středu. Oni si říkají, že jsou ve středu, nechme jim to. Zkusme je z těch obkrajů obklíčit. Takže to je důležitá myšlenka. Na straně pravice je to jednoznačné, protože pravice tradičně snadněji mluví o vlastenectví,
než třeba ta levice. Nicméně já se snažím obhájit myšlenku, že pro levici je vlastenectví zrovna tak přirozené jako pro pravici. A když se podíváme konec konců na tradici české levice, tak kdo byly ty výrazné politické strany? Byla to Národně socialistická strana, která to měla dokonce ve svém názvu. A myslím si, že je potřeba, toto je jedna z tradic, na níž je potřeba navazovat. A nenechat si prostě zase říkat, že národní socialisté to je něco jako nacisté, protože NSDAP byla národně socialistická. V Německu to možná platilo, v Československu to neplatilo. Konec konců lidi jako Milada Horáková jsou osobnosti, k nimž se dnes hlásí téměř každý, a to nebyla žádná progresivistka, to byla národní socialistka. Konec konců i naše sociální demokracie, tradičně, nemyslím ta dnešní, teda, což je karikatura, ale ta sociální demokracie přelomu 19. a 20. století byla národně orientovaná. Nebyla tak národně orientovaná jako národní socialisté, ale byla dostatečně národně orientovaná na to, aby se neustále hádala s těmi sociální demokraty ve Vídni, kteří nebyli schopni připustit, že v rámci sociálně demokratického hnutí jsou prostě národní odlišnosti. A konec konců, i když se podíváme na tu komunistickou stranu, tak i v té komunistické straně samozřejmě byly silné národně orientované postavy. Konec konců obrodný proces roku 1968 nebyl o ničem jiném. Ten byl o tom, že Češi a Slováci, tehdy by se možná ještě řeklo Čechoslováci, mají právo si najít takovou cestu k socialismu, která odpovídá našim národním specifikům. Co jiného je to, než právě obhajoba národa? Takže z tohohle hlediska si myslím, že pokud dnes chceme dělat autentickou levicovou politiku, tak ta politika nemůže být protinárodní. Musí vycházet z národa. To neznamená, že o tom národě bude každý den mluvit. Ti, kdo o něčem hodně mluví, tak často kolem toho zas tak moc nedělají. Ale musí to být politika, která vychází ze svébytného postavení a tradice českého národa. To je tedy ta levice, o níž mluvím. Když se podíváme na dnešní českou politickou scénu, tak bohužel to není něco, co by s levicí bylo úplně spojováno, protože máme tady tu zbytkovou sociální demokracii, která podle mě je na zasloužené cestě k zániku, a doufám, že těch několik příštích voleb to ukáže. Pak tady máme jakési mikrostrany, které nestojí za zmínku. A pak tu máme samozřejmě komunistickou stranu, která je nějakým způsobem rozkročená mezi pochopením tohoto problému a takovou celkem zbytečnou nostalgií po 80. 70. letech, kterou opravdu nepotřebujeme. Co já myslím, že je důležité a k čemu já věnuju určitou pozornost a i veřejnou podporu, je to, že komunisté se pokoušejí dneska vytvořit jakousi širší koalici, říkají tomu Stačilo, a s touhle koalicí snaží prostě udělat něco nového na té levicové scéně. Pro mě tohle je něco, co je příklad toho, jak uvažovat o levici, která se vymyká té západní progresivistické šabloně. Nejsou v tom sami. Když se podíváte na Slovensko, tak tam máme příkladnou stranu, která chápe levici nikoli v rozporu s národním zájmem, ale v souladu s národním zájmem. Ta strana se jmenuje Smer, všichni ji dobře znáte. A doporučuji ty poslední videa Roberta Fica. Když byl Fico v Budapešti, tak tam měl tiskovku s Orbánem. A to, co Fico na té tiskovce říká, to vlastně nepotřebuje žádný další komentář. Pusťte si to. Prostě dokonale formulovaný program k Ukrajině a k řadě dalších otázek. Ti z vás, kteří sledují program Nalevo, který mám na kanálu ABJ každé úterý, tak se dívejte příští úterý, protože se tam Ficovi chci věnovat. Přišlo mi to naprosto přesné, co řekl. A není to jenom Fico. Já jsem zrovna dneska se díval na průzkumy veřejného mínění v Německu a s potěšením jsem zjistil, že strana Záry Wagenknechtové je na 13%. Strana, která vznikla před nějakými dvěma týdny. Samozřejmě o Sara Wagenknechtová není někdo, kdo by se objevil před dvěma týdny. To je
výrazná postava levicové scény a je to přesně někdo, kdo se odpojil od té linky, kdo nechce mít nic s SPD, s tou německou SPD a zakládá vlastní projekt, který vychází z hodnot sociální spravedlnosti, který je skeptický vůči Ukrajině, v tom smyslu, že říká, fajn, je dobře Ukrajincům pomoct, ale je nesmysl je vyzbrojovat a je nesmysl odřezávat se ekonomicky od Ruska. Zára Wagenknechtová také měla příkladnou, odvážnou pozici k tomu očkovacímu teroru. A je to politička, která dnes pro mě představuje tu levicovou skutečně tvář, velmi řekl bych přesvědčivou tvář německé levice. To, že má 13%, to znamená, že má srovnatelně se SPD a se zelenými. To je naděj, že třeba v tom Německu se zakotví tenhle ten levicový proud. U nás se teď zasévá, uvidíme, co sklidíme. Děkuji za pozornost. Děkuju. Protože ještě jeden účinkující nedorazil, tak se ujmu slova a uvidíme. Jakožto autor té největší části knihy, nebudu říkat, o čem ta kniha je, to si ji dokážete přečíst a konec konců odda se nám přečíst za den až dva, není to tak dlouhé čtení, řeknu pár krátkých poznámek k tomu, jak té knize rozumět, nebo jak ji číst. Jedna věc, upozorňuji na to, nebo všichni jsme si toho asi vědomi, ta změna, kterou západní svět potřebuje a kterou především potřebuje Česká republika, protože my nemůžeme řešit západní civilizaci jako celek, my potřebujeme řešit vlastní zemi. Ta změna není jenom o personálních, ta změna nemůže být jenom personální, není to jenom o jménech, není to jenom o tom, že by se Petr Fiala byl nahrazen někým jiným, je to opravdu o tom, že se musí vyměnit ty mechanismy, které dostávají nahoru určité lidské typy a že by se měly dostávat jiné lidské typy a že by se celé ty mechanismy vedení společnosti měly změnit. A upozorňuji, že v zásadě změna není možná, dokud, nebo jednou z nutných podmínek změny je to, že existuje široce sdílená představa o tom, čím by ten současný stav měl být nahrazen. Pokud není tahle široce sdílená představa, tak každá změna, byť je třeba divoká, možná i násilná, nakonec skončí s tím, že po období zmatků se to ustaví na něčem velmi podobném, jako bylo dosud, nebo dokonce na nějaké karikatuře toho, co bylo dosud, vymění se lidé a jede se pořád stejně. Totéž, když je rozhádaná opozice, která se sice dostane k moci a pak se začne vlastně prát o to, jakým směrem by ta změna měla jít, ta spravedlnost to skončí, takže není žádná změna. Takže tuhle knihu můžete brát jako začátek takové diskuze nebo příspěvek do diskuze o tom, jaký by měl být ten jiný model a čím by mělo být nahrazeno to současné panství, liberální oligarchie, nové aristokracie, nebo jak jinak tomu budeme říkat. A ta moje druhá poznámka má vlastně taková dvě klíčová slova, nebo tři klíčová slova, průmyslový národní stát. To znamená určitá forma státního útvaru, která vznikla, samozřejmě vznikla dlouho, ale do té finální podoby se dostala po druhé světové válce, měla v západní části Evropy jinou podobu měla v západní části Evropy jinou formu než ve východní části Evropy. Samozřejmě ty, řekněme, francouzské a západoněmecké reformy 50. let a konce 40. let byly jiné než ty československé a polské a východoněmecké, to je jasné, ale oba ty modely měly řadu společných rysů. A já nechci s nějakou nostalgií vzhlížet k tomu, že obnovíme západní Německo roku 1970, to si nedělám iluze, že by to bylo možné a ani bychom to asi nechtěli. Ale že se ukázaly určité principy, které jsou dost možná dlouhodobě platné a které by rozhodně měly být studovány. A měly být studovány i slabé stránky těch společností, třeba proč po těch 30 letech, nebo dokonce možná dříve, se dostali do problémů v tom smyslu, že začaly zanikat,
a že si sami vypěstovali své vlastní soupeře a skupiny, které pak ty dobře fungující státy rozervaly na kusy. To je k přemýšlení, o tom je ta kniha a já bych řekl, teď asi nemá smysl to nějak z toho číst další a další stránky, můžete si to přečíst sami, ale to je to, co se v té knize snažím sdělit a to je to, co z nějakého jiného úhlu popisuje profesor Keller, s ním jsem měl program předevčírem, je kdo jsme si na YouTube a tady oba pánové profesoři, kteří každý ze svého úhlu se na to podívali. Takže děkuju, že jste přišli, podívejte se na tu knihu a poprosím tady svou mávačku Moniku už tradičně, aby mi přišla odstartovat nám všem, aby přišla odstartovat knihu. Pojď prosím. Takže se tady někde připrav a nastartuj. A... Takže já teda zvolím, projdu, ano, takhle. A teď tady proběhnu, pozor. Před kamery. Ano. Jako po každé. Ano, ano. 3, 2, 1, teď uděláme, ano. Takže 3, 2, 1, teď! Takže děkuju. Tady se mezi tím objevilo občerstvení. To je na účet, nebo prostě platí ho autor knihy, takže si to užijte. A upozorňuji, že dnes ta kniha normálně stojí 140 korun a dneska je tedy za 100 korunů. Takže kdo jste si ještě nepořídil, tak máte unikátní příležitost si ji koupit levně. A mít ji i s podpisy nejen mým, ale dalších dvou pánů. Takže děkuju. Zachovejte nám přízeň. Díky.